Na začátek, než ale se do toho vůbec pustíme, tak musím zmínit něco, co já osobně velmi řeším při zařizování interiéru a co je taková linka, která se protíná celou mojí prací. A to je udržitelnost při zařizování interiéru. Říkám to právě tady na začátku, protože udržitelnost při tom zařizování by mělo být něco, na co budete myslet během celého toho průběhu a při tom vymýšlení vašeho vlastního projektu. Ono totiž bohužel často v tom nadšení a nakupování zapomínáme na to, odkud vlastně ty výrobky, které si do toho interiéru pořizujeme, jsou, kdo je vyrobil, za jakých podmínek, z jakých materiálů. Jestli tím, co si kupujeme a co pro nás průmysl vyrábí, vlastně neškodíme přírodě a planetě. Takže bych byla ráda, kdybyste každou věc, kterou do toho interiéru budete pořizovat, zhodnotili i z tohohle z toho pohledu. Určitě neexistuje nějaký dokonalý způsob a nejde asi zařídit interiér, který by byl stoprocentně udržitelný, ale můžeme se o to aspoň snažit. Tak jak to udělat, aby jsme zařizovali interiéry udržitelně? Tak v prvním případě je vždycky dobré se zamyslet, jestli tu danou věc musíte vůbec koupit. A když už tu věc koupíme, tak by měla být nadčasová, elegantní, kvalitní, aby co nejdéle vydržela. Když je něco nadčasové, tak to znamená, že se to hodí ke každému stylu. A i když se třeba rozhodnete ten interiér časem proměnit, osvěžit nějakými novými doplňky, tak ten základ může být pořád stejný. Samozřejmě je to větší investice pravděpodobně budete muset sáhnout hlouběji do kapsy, když chcete koupit nějakou věc kvalitní, která dlouho vydrží. Ale celkově se to samozřejmě vyplatí, protože nebudete muset pořád kupovat novou sedačku po pár letech, co se zničí. K tím, že se ten vlastně nekvalitní a už rozbitý nábytek v tak velkém množství vyhazuje, tak vzniká i obrovské množství odpadů na skládkách a prostě potom se neví, co s ním. Je také dobré se podívat na to, jestli ten výrobek a materiály na něm použité se dají recyklovat, jestli se ten nábytek třeba dá snadno rozložit na části, které se dají recyklovat. Někdy třeba ten nábytek bývá složený z tolika komponentů, které jsou k sobě tak pevně připojené, že už vlastně se to nedá rozdělit a opravdu ten výrobek potom skončí někde na skládce. Takže i o tyto informace byste se měli zajímat při nakupování nábytku. Výrobce nebo prodejce by vám měl být schopný sdělit, z jakého materiálu ten výrobek je vyrobený. Jestli má třeba nějaký certifikát, který prokazuje to, že je vyrobený šetrně a že je udržitelný. A samozřejmě můžete přispět i tím, že třeba nebudete kupovat všechen nábytek nový, ale že koupíte nějaký starší někde v bazaru nebo antiku a přetvoříte si ho, přetřete ho nebo použijete nějaký starší nábytek, který jste už měli. Ta recyklace a upcyklace dneska je velkým trendem, ale vlastně by to neměl být už ani trend, ale měl by to být standard. A přemýšlení o tom, jaký vliv Budou mít naše volby na životní prostředí a na naší planetu. To je už opravdu nezbytnost.